momentálně jsem prostě uprostřed ničeho. Je možný, že to tady vybouchne. Yes, první kill! Klikám na tlačítko a jdu streamovat, týpek má low. My jsme vyhráli! V dnešním videu tenhle ten plně funkční nahrávací PC setup rozložíme a postavíme ho v přírodě uprostřed ničeho. Teďko ale musíme celý ten setup rozebrat a dát ho do auta. Tak jako první takhle rozeberu židli. Paráda, monitor hodíme sem. Největší problém bude rozdělat ten stůl, na to se tak netěším. Každopádně teď prodej můj novej merch, takže pokud se vám líbí, můžete se koupit na dodomerch.cz nebo na Realdíku. A teďkon, to nejhorší. Toho otočím asi. Myslíte, že jsem tak udělal dobře? Víte co, hoši, než bych to rozebral, by to trvalo strašně dlouho, takže já tlesknu a už to bude rozebraný, sledujte. Tak konečně to máme složený, trvalo to třeba 20-30 minut a konečně to můžeme jít dát do auta. Tak jo, všechno jsme dali do auta a můžeme vyrazit. Momentálně jdeme najít místo, kde ten setup vůbec můžeme postavit. Za prvý potřebujeme, aby tam byl signál a za druhý, aby jsme tam mohli cca 50 metrů od toho místa zaparkovat auto. Sledujte hoši, reálně tady není nikde nic vidět prostě, jsme nikde. Tak jo hoši, momentálně jsme našli spot, podívejte se, jak to tady vypadá a my tady jdeme postavit setup. Jsme uprostřed ničeho a tam přesně, kam ukazuju, bude stát setup. Jdeme na to. Cable půjde z auta takhle odsud. Podívejte se, jak daleko budeme mít setup od auta. Delší kabel bohužel nemáme. Ty kokos, ta židle má tak 30 kg přísahám. Jo, takže tečko, musím tu židli nabodnout sem. Parádička. Hloši, vidíte? YouTuber práci. No jako drží to parádně. Poslední šroubek a budeme mít stůl hotovej. Let's go, máme stůl už a druhý? Jo, drží. Můžu lítat. Jdeme tam dát podložku pod myš. Asi bych chtěl hrát směrem tam, takže to otočím. Tak, druhou podložku. Paráda. Rameno na monitor. To jsme možná nechali doma. No, to bude, že jsem nám shooter. Tady dobrý shooter. Tak uši, víte, budeme mít profesionální mikrofon tady dokonce aj. Takže tady máme monitor, tady máme nočas. Let's go! Drží to! Yes! Spadl mi kámen z 10 se no joke, uši. Ale radši ho zatím sundám. USB hub zapojíme, aby jsme mohli do nočasu zapojit víc věcí. Myš, bezdrátová, jak jinak. Sluchátka, ty nemůžou chybět jako u setupu. Podívejte se, co jsme vyrobili, jo. Drží to docela dobře, reálně. Tady máme webku připravenou. Teďkon bychom měli mít celý setup zapojený. Za to nějak drží. Použijte sac Dodo EU, abych mohl dělat víc takových videí, protože se bojím, že se mi něco rozbije. Teďkon, strašně důležitá věc. My teďkon nemáme žádnou elektřinu, ale koupil jsem speciální věc, kterou zapojíme do auta a udělá nám to zásuvku, skrz kterou povede elektřina. Tohle to je ono. Takhle to má vypadat. Fakt. Takže tohle je ta věc, která nám zařídí, aby jsme mohli mít zásuvku a v ní elektřinu. Snad to nevybouchne. Tak jo, teďko zašroubujeme červený do červeného. Doufám, že má být červený v červeném. Je to tam nějak nepasuje? Jo, už paráda. Je možný, že to tady vybouchne? To je dobře. Jo. Hej, reálně já se bojím elektřiny, mám z ní respekt. Není důvod, když bych to dělal. Já nevím, co dělám. Já tam nejdřív zapojím tohle, proč ne? A teď to mám zapojit do toho, jo. Teď to můžu zapnout. Svítí to zeleně, jdeme se podívat k počítači, jestli tam jde elektřina. Jinak neseďte jenom u počítače, musíte jí běhat trošku. Hejbejte se. Kámo jo, funguje to. Hej, řekněte mi, kdo to má prostě. Zeta, boši, uprostřed ničeho. Hej, normálně že odsud můžu streamovat, sledujte to. Ale hoši, já nebudu trapnej a zkusím si tady zahrát Fortnite, ok? Musíme vyzkoušet, jestli tady vůbec je internet. Mám tady Ečka. Pane řidiči, potřebujeme vaše data. Divo. Kámo, co to bylo? A to, že to tam nebyla daná úplně. Jdeme se napojit na internet, na Wi-Fi, tak doufám, že to bude fungovat. Snad heslo půjde, hoši. Chvilka pravdy, jestli se napojíme na internet. Let's go, jsme na internetu. Jde třeba YouTube. Let's go, jsme na YouTube, hoši. No hoši, momentálně jsem prostě uprostřed ničeho a jsem na internetu a na YouTube. Prosím, ať mi funguje Epic Games, já chci dát Fortnite, hoši. Kámo. Yes, let's go. Už se načítá Fortnite. Ej, to je hustý. Normálně se tady můžu aj lehnout, kámo, sledujte, hoši. To si děláš sradu, kámo. No tak, lehat si už nebudu teda. Tak jo, hele, já jdu hoši teďkon prostě streamovat. Pojmenuju to Fortnite, ale venku. Vykřičník. Mě zajímá, co budou lidi říkat na tom streamu, kámo. Klikám na tlačítko a jdu streamovat venku. 3, 2,
1. Let's go, streamuje to. Alkan streamuje, ale hoši, Alkan streamuje z domova, to je trapný. Už to jede a je tam první člověk, hoši, první člověk na streamu. Dneska se zahraje Fortnite, takový klasický, prostě klasika. Tohle co je oficiálně první herní stream zvenku v České republice. Můj cíl je tady dát jeden kill. Kolik máme ping? 50, to actually je dobrý. Tu tryhardy došli, okej? Okay? Jinak kupujte merch na dodomerch.cz, že jo, samozřejmě. No nic takyho, kam padáme, hoši? No a padám sem. Hej, mezi tím, co se healuju, můžu utýct pryč. Jsem zpátky, nade mnou je týpek. Chci dát první kill v Česku, ve Fortnite, venku. Týpek má hoši 20 HP. Yes! První kill v historii České republiky ve Fortnite na streamu venku. Let's go! Je úplná zima na ruce, ale že totální, kámo. Ale tady je to tak černo. Let's go! Druhý kill! Hej, hoši, tohle je no joke, moje první hra tady venku. Prostě já mám dva killy. 26 lidí, hoši, top 26. Kolik si myslíš, že mám procent na to, že vyhraju tuhle hru? Tak 60. A ty, pane Říči? 70. Ne, ne. A tady nějaký týpek, slyším. Další kill, WTF, já jsem reálně myslel, že teď budu dead, let's go hoši. Takže když vyhrát, je to insane, jako. To je týpek. Nice, let's go hoši, další kill. 4 killy, kámo, tak to je insane. To jsou normální sola, to nejsou ani arény na málo bodech prostě. 13 lidí, 12 proti mě, jo. Kdyby vás zajímalo, jak mi napadl tenhle nápad, byl večer, ok? A večer mi vždycky napadají nejhorší nápady, každopádně tady je týpek. Nice, další kill. Kámo, 5 killů. Hej, já tady reálně dávám víc killů jak doma. Já se stěhuju ven, prostě já se stěhuju ven. A tady je týpeček, zkusím ho trochu poškádlit. Kámo, ve Fortniteu je teď stejná mlha jak IRL prostě. Týpek má do bílých, cože? Co to bylo za NPCčko? Poslední 3 hráči proti mně, poslední 3 hráči. Tady je teď jeden přede mnou. Kámo, poslední 2 hráče proti mě, hoši. Kámo, hej, já jsem to vyhrál, já jsem to fakt... Hej, já jsem reálně nemyslel, že můžu vyhrát. No joke. Je mi úplná kosa. Doufám, že mě nezabije někdo dozad, to bych byl strašně naštvaný. A bude mě záda. A tady je tlápeček. Tady dostal, má do bílých, jdu po něm. Let's go, hoši, 1v1 situace. Hoši, 1v1 situace, nevím, kde je poslední týpek. Ok, co? Poslední týpek je nahoře. Má snipu, což není pro mě jako moc dobrý, protože prostě snipa je OP. Pojď, kámo, umři. Přebiju Guganu. Je mi taková zima, hoši, čekli tam úplně random. Ok, týpek má low. My jsme vyhráli, my jsme reálně vyhráli. Tady venku. Pojďte se na to, hoši. No joke, jsme vyhráli venku. To je insane. Dejte like, odběr, tohle je všechno. Sazdo do jeho, kupujte merch na dodomerch.cz a mějte se. Čau.